To mě kámo rozsekalo. Fortnite produkuje měsíčně stejně emisí jako spálení 70 000 tun uhlí. Tak, kámo, tohle je titulek, ty vole. Tohle je titulek, jako jo. Tohle to je doslova Tak i dnes, že jo. <laughs> Let me see. Hradní počítačový her je poměrně náročné na elektřinu. OK, to dává smysl. Neušlo proto pozornosti ekologů. A uh, co? Jakým ekologům? Dobře. A uh, ti vypočítali, že nejpopulárnější tituly dneška, jako jsou Minecraft nebo Fortnite, zatěžují naši planetu významnými dávkami škodlivých emisí. A v budoucnosti se bude tento trend ještě zvyšovat. A uh, jak to vypočítali? Jakože, jestli to chápu správně, tak oni spočítali nějaký návazný návazný aktivity k hraní počítačových her který generují prostě škodlivý emise. Takže, když třeba teď to jako vysvětlím, jo, a to, že mám milenku a ta milenka má doma televizi a já za tou milenku jedu autem a to auto má nějaký spočítaný průměrný emise a já si za ní jedu zapíchat třeba řekněme jednou týdně, tak znamená, že koukání se na televizi tak zatěžuje planetu dávkama škodlivých emisí. Třeba. To je jako dost zajímavý tohleto. Emise z výroby elektřiny potřební hraní her. Je takhle, už to chápu, už to chápu, už to chápu. Takže to je přímá spotřeba. Přímá spotřeba. Hráči počítačové her to nemají snadný. Mnoho lidí na ně kouká stále skrze prsty. Když už z nich, no, no protože lidi jsou čuráci prostě. To jakoby, nevím, co bych vám k tomu řekl, a když už z nich nedělají rovnou agresivní šílence a potenciální vrahy jako závislí gamblery vyřazené společnosti, aspoň cílí jejich potřebují na jejich neškodný kuníček urážet. A teďko se objeví potenciální kritici, ekologové. OK. Jo, to je tohle ten sestřih z toho, co tká, jasně. A tohle to je nějaký článek o závislosti na počítačových her, jo. OK. Jak naši pravidelní čenáři jistě ví, videohry vyžadují elektrickou energii tak bych to má někomu vysvětloval prostě, jak, no to je jedno. A ne zrovna po troškách. Našlo pané grafické karty velikosti skateboardu, která za provozor dostáčí obrovské větráky a hrají všemi barvami. Vše podřizují výkonu a na spotřebu se příliš nehledí. <laughs> Teďka si představte tu typku, která se vezme switch a hraje se na switchi, když jezdí, jezdí, jezdí autobusem. Jo tomu si počtíte, počtíte, čím dál větší obrazovky a spoustu periferií. Ano, i bezdrátové doplňky fungují díky elektřině. Ty kámo neříkej. A dojde vám. Je z vašeho koníčku nejspíše radikální environmentalisté, radost mít nebudou. Ne, že bychom vás snad chtěli vychovávat, ale určitě neuškodí dát si hraní her do společenského kontextu. No, ale to kámo není pravda, protože kdyby bylo hraní her součástí celospolečenského komplexu, tak se tady potom neřeší to, že hráči jsou agresivní šílenci, anebo to jsou závislí gambleři. Protože to prostě není pravda. Vždycky máte nějaký okrajový, okrajový a uh, prostě případy, které bohužel potvrzují výjimku z výjimky. Jo. Třeba řeknu krásný příklad. Je to jako kdybyste hodnotili youtubery podle Ondry Vlčka. Ondra je pedofil, je to čurák, je to týpek, který je lehkomyslný, řekl bych, že možná i slabomyslný, prostě, a nemá tušení, co má nebo nemá dělat. Ale hodnotit podle Vlčkince všechny ostatní youtubery je veliká chyba, protože se pořád najde spousta lidí, kteří dělají zábavný content, nebo edukativní content, nebo dělají content prostě, který nikoho neuráží a nějakým způsobem prostě lidi, lidi třeba baví, nebo cokoliv dalšího prostě s nimi jako dělá, jo. Takže přijdeme, že tohle je úplně stejný na základě toho, tahle ta věta by teda měla zaznít celospolečensky a ne jako směrem na hráče, jo. Ale to je tak jako čistě moje dva centy v tomhle tom, jo. Tak, experti odhadují, že se nějaké formě videoher věnuje třeba třetina světové populace, což jsou asi 2,5 miliardy lidí. No, to by asi odpovídalo, protože tak třeba ty vole 2 miliardy z toho tak hrajou v jo. Většina z nich hraje jenom na mobilech několik minut denně, a i tak jde o čím dál tím víc populárnější zábavu, jak stále dokazuje, jak dokazují stále rostoucí prodeje. To naprosto souhlasím. Já vám můžu říct jeden docela pěkný příklad, který hodně otevírá oči. To je to, že na Samsung telefonech tak máte vždycky vidět statistiku u nějakých her podle toho, kolik lidí na Samsung Galaxy telefonech ty hry hrajou. A já jsem se třeba teď koukal na to, kolik lidí hraje Runeteru, TFT, a třeba nějaký, řekněme, nám známý hry, jako je Hearthstone a Spol, a vychází to CCA na 100 000 lidí denně. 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 Což není málo. Ale pak se podíváte třeba na Clash Royale, a nebo teď třeba Brawl Stars, a tam ty čísla jsou okolo 2 až 4 milionů hráčů denně. Unikátních. Unikátních. Znamená, že to jsou unikátní telefony, tak když se na to potom podíváte a řeknete si, OK, tak toto jsou akorát lidi, kteří mají akorát Androidí telefon, který je akorát Samsung a akorát Galaxy. A vy se pak tady ty vole podíváte na to, že na Twitchi se třeba, já nevím, kouká a uh, 150 tisíc lidí na loko, tak se řeknete, kámo, tak to je tak mega okrajový případ, mega okrajový případ, že to je až neuvěřitelný. Že opravdu tak hrozně moc lidí hraje hry na mobilech, že to je nepředstavitelné číslo prostě pro nás. Já se pořád říkám, kdy, kdy se tohle zvrhne. Kdy a s jakou hrou. Kdy bude nějaká hra, která prostě napojí e-sport i s mobilama. Protože mohl to udělat Hearthstone, ten to neudělal a jediná teď jako hra, která je hodně populární, ať vám to přijde vtipný, tak je PUBG Mobile který dokonce teďko způsobil i veliký kauze v Indii, protože v Indii tu hru zakázali a normálně některý hráči spáchali sebe vraždu kvůli tomu. A to si nedělám legraci, to se fakt stalo. Dokonce zároveň jsem zjistil jednu věc a to je to, že nejpopulárnější hra na Facebooku, jako tím myslím na, na Facebooku na streamování, tak je opět PUBG Mobile. A PUBG Mobile tak má člověče normálně víc diváků občas, než, než lolko. Tady to máte klidně z první ruky, jo. Hele, 100 000 diváků PUBG Mobile, 75 000 lidí Mobile Legends, 50 000 diváků Free Fire, 30 000 diváků na, na GTAčko a Arena Ovalor prostě. Jakoby to jsou fakt normálně hry, které tady nikdo z nás pořádně nehraje. Nebo nevím o tom, ale je neuvěřitelný vidět, kolik lidí to zajímá prostě. Jako reálně je to zajímá. A hlavně toto to je číslo, tak které se nekoukám poprvé, jo. To jsou prostě fakt třeba týdny v kuse. Tak a jo. Aktuálně vrátne hernímu průmyslu Fortnite s více než 350 milionů zregistrovaných uživatel, uživatelů. Podle server Gizmodo jenom během dubna letošního roku tato hra vyprodukovala 400, 140 800 tun emisí CO2. Rozrovnání, jde o stejné množství, které se do atmosféry dostane spálením 56 milionů litrů, benzínu. Nebo 70 tisíc tun uhlí. OK. Mohl bych se prosím zeptat, na základě čeho se spočítali, že 350 milionů registrovaných accountů, tak se počítá 350 milionů hráčů. Když to, že máte jako account, neznamená, že automaticky tu hru hrajete. A to je jako kdybychom tady ty vole říkali, že World of Warcraft má 100 milionů účtů, tak ta hra má 100 milionů hráčů. Můžu vám garantovat, že kdyby Vovko mělo 100 milionů hráčů, tak to vypadá teď na českém Twitchi úplně jinak. Prostě. Vlastně. To je úplná blbost tohleto. Kromě samotných koncových uživatelů se do toho započítávají i provozní požadavky herních serverů na straně poskytovatelů, což je zase minimum. Když vyjde patch se nějaký populární titul, dostávají se videohry na dohled i těch největších současných žroutů dat, jako je YouTube, Netflix nebo Pornhub. A tohle to je actual actually pravda, protože uh, já si pamatuju, že když byli Worlds 2018, tak tady lidi, co se koukali na Worlds v Americe, tak během toho jednoho dne na finále, tak měli třeba 20% trafik na celém internetu v Americe. To je absurdní, kolik lidí se na to koukalo. Mm -hmm. Saber sej, server Siphon se pokusil zastavit živříček her, který ohrožuje životní prostředí nejvíce. Bohužel, byť o jejich ekologických znalostech nemáme důvod pochybovat, videohrám nerozumí ani zvla. Do studie zařadili jedny tituly, dneška. Jinými kritérie jsou čas potřebný k dohrání vynásobení ČAS POTŘEBNÝ K DOHRÁNÍ VYNÁSOBENÍ PRŮMĚRNOU HODINOVOU spotřebu konzoli A CELKOVÉ PRODEJE TERÁRIE TY VOLE DIABLO 3 Diablo 3 hrajou v Čechách dva lidi. Jako slovy dva lidi. Vtf. Jasný kámo, takže dokážeš dohrát Diablo 3 i s datáčem za 9 hodin. S level 1 charakterem. Bez, bez pomoci. Hodně štěstí. <laughs> ale se tohle to fakt zvládneš, jo? To bych se s tebou tak hodně vsadil, že ne, ale dobře. Nechám se podat. Zaklínač Heart of Stone a Blood Wine, 25 hodin. No dobrý, to je prostě... Ta, ta tabulka je úplná sračka. Úplná. Takže vříčku ve vodí Minecraft, který se našel vysvětlit ve už hráčům. Tvůrci studie a přitom neberou v potaz, že si tuto hru lze hrát i na slabých zařízeních. A o tom, že jde podle nich nekonečný Minecraft dohrá za 120 hodin, pomlčme. Mně trvalo 120 hodin se naučit, jak se kraftí krumpáč. Na chvostu celého seznamu najdeme všechny díly Call of Duty, které stojí a padají na multiáku. A kratičká kampaň, která se s studie pracuje, je za bonus na to je pravda. Podle Think Tanku The Project se díky digitální technologie podílejí na celosvětové produkci s klinikových 3 4%. Jejich spotřeba však meziročně zvyšuje o 9%. V samotné hry se na tom podílejí menšinově, a i tak jde v absolutních číslech o, bezvýznamné o významné hodnoty. Existují životního prostředí daleko nepříznivější koničky. Někdo taky jezdí na čtyřkolkách po CHKO nebo létá do Afriky na safari, na safari lovit slony. I tak však určitě neuškodí čas od času všechny digitální systémy vypnout a jít se pokochat offline světem. Ty vole, kámo, to je článek tohleto. tak je na krajská oblast. Oje, děkuju. V statistice naopak chybí, kolik milionů barelů ropy se ušetřilo, protože pařani sedí doma na zadku a nejezdí autem ale letadlem po světě. <laughs> já si myslím, že my hráči jsme v výsledku nejšetřenější ze všech. No já se teda obávám, že jako on ten týpek to samozřejmě napsal jako z hecu, ale je to pravda to. jo. Prostě úplná blbost. za zase. Já se tady schválně ještě jsem podíval po nějakých normálních komentářích teda, ale to je fakt akce, jo. Celé to shrnul tento odstavec a pak mi to podepisuju, Jo, že to nemá snadný, jasně. No, není tam prostě asi zajímavý, jo. Jako, já teda teďka jako nechci tím říkat, že ekologie je špatná, to jako rozhodně vůbec ne. Ale teda toto to, to, to je fakt článek, který musel vyblejt. Nějaký prostě úplný magor. Nedává vůbec smysl. Nic z toho. Jinak, bych, bych zvolít, tyhle, ty figurky, kvivej, se má na ty figurky bude kivé, jo. Teď jsem vám nic neřek, ale. Bude <laughs> GBV. <laughs> Možná. Pěkný. <laughs> Pěkný článek ty vole.